Pipa Peprkornová a domácí mazlíčci. Charlotte Habersacová. Pipa a pes. 16. kapitola. Hugo zasahuje. Když se Pipa dalšího rána probudila, slunce vesele svítilo do pokoje. Juchu, zvolala a vyskočila z postele. To je náš den, Edisone, protože svítí sluníčko. Takový den člověku nic nepokazí, ani když musí posekat trávník a pak zhrabat trávu a plazit se přitom po kolenou. Nakonec byla práce na zahradě hračka, protože všichni přišli a pomohli. Pipa sekala, Olivie s Luckou hrabali a Tonda s Emilem vozili kárkou trávu na kompost. Jen Glorie nepomáhala. Položila se břichem na houpačku a visela hlavou dolů. Rukama se odrážela od země a trochu ji i zametala karamelovými kudrnami. Nepotěšil ji ani hezký náhrobek, který pro Aristotela vysochal pan Peprkorn. Tak, želva je pryč. Pták je pryč, povzlikávala. Jen klid, snažil se jí utěšit Tonda. Možná, že ptakohled tvého ptáka chytil. Jenže ptakohled je taky pryč, namítl Emil. Takže co budeme dělat teď? V čem je problém? Podivila se Pipa. Zkrátka vynalezneme kočkohled číslo 1. Kočkohled? Glorie vypadala zaujatě. A taky, jako by dostala elektrický šok, jaký vlasy visely dolů. Nesmě, řekla Pipa a odvezla sekačku. Přece nejlepšího hledače koček na světě. A já už vím přesně jak. Olivinu jezevčíkovi se to vážně nelíbilo, takže ho Lucka musela pevně držet. Hugo vyděšeně koukal, kudy by zmizel. Nejdřív potřebujeme antény, řekla Pipa a posadila Hugovi na hlavu olivínu výlí čelenku. Tu s blikacími hvězdičkami na tykadlech. Pak na Huga připevnila Tondův rybářský prut. Přivázala ho k němu páskem z tatínkova županu. Na rybářský háček napíchla obrázek Milouše, který Olivie vyfotila, když se Milouš proměnil v ptakohled. Nakonec Olivie vyfotila ještě další obrázek, tentokrát kočkohleda. Pak Lucka Huga pustila a ten se zběsile rozběhl napříč zahradu. Lítal sem a tam, jako když vyletí balónek naplněný vzduchem. Ze všech sil se snažil dohonit tu hloupou kočku, která mu visela před očima. Nikdy tu šedivou bestii neměl rád. A teď se na něj drze usmívá a ještě k tomu ukazuje zuby. A tak Hugo přidá. Jenže Milouš se nepřiblíží ani oždibec. Hugo se rozhodl přesunout honičku ven na ulici. Ale ještě předtím musel nutně označkovat pár důležitých míst. Kmen Švesky, zahradní lehátko paní Peprkornové a záhon s růžemi. A pak vyrazil do ulic. Chytil stopu, vykřikla nadšeně Pipa. Rychle, za ním. Ale než děti doběhly k zahradní brance, byl už Hugo za horami. No, paráda, už klíbla se Olivie. A teď je pryč i kočkohled. A v čem je potíž, divila se Pipa. Zkrátka vynalezneme psohleda. Psohleda? Zeptala se Glorie. No přece nejlepšího hledače psů.
Ale Pipa už větu nedokončila, protože všichni najednou začali křičet ne. Pipa pokrčila rameny. Tak tedy ne, řekla. Stejně nevím jistě, jestli by se Emil vešel do klobásova obleku.